Tak. No, bylo odstartováno a podívejte se, jak to dělají mistři z Horního Meziříčka. Zatím to vypadá moc dobře. Bčka v pořádku, vidíme na rozdělovači, tam je problém, ale všechno to vypadá dobře, takže to vypadá taky na skvělý čas. Tam byl někde nějaký malinký problém, ale dobrý. A útok je skončen a čas, výsledný čas je, bohužel neudělali Sumrakovský, je to 29:36 sekund.